My si v Profibru zaměřujeme teda na troubleshooting sítí, na měření vlastně supervizi projektů sítí a zajišťování kvality služeb na síti. Snažíme se vlastně podporovat vás jako ISP operátory k tomu, abyste měli tu nejvyšší kvalitu toho, co můžete poskytovat, ale ne vždycky se nám samozřejmě podaří zajistit tu kvalitu tak, aby jsme měli 100% síť a někdy se nám tam ty problémy prostě vyskytnou. A když se nám to ty problémy vyskytnou, tak musíme přece vytvořit nějakým způsobem rychlej feedback, který nám řekne, jak rychle ty problémy vyřešit tak, aby jsme vlastně nestagnovali dlouho zbytečně, co se týče toho, kdy nám ta síť nefunguje, nebo kdy jsou jakoby nespokojení zákazníci. Jo, takže já jsem si složil pár témat, který bychom mohli zabývat, a to je troubleshooting během 5 minut. Jo. Chceme vlastně udělat ten troubleshooting tak rychle, jak jenom to je možný, a tomu, aby jsme to byli schopni udělat, tak samozřejmě potřebujeme mít nějakou viditelnost té síti. Jo, pokud v té síti nevidíme, co se nám tam děje, tak nemůžeme efektivně nikdy najít tu chybu, kterou tam máme. A když ji nenajdeme, tak samozřejmě se můžeme jenom drbat na hlavě a přemýšlet, co budeme dělat dál. Jo, takže já jsem tady vytvořil pár bodů, kterým se dneska budu věnovat, co jsou takové, jakoby bych řekl, nejhlavnější body toho, jak efektivně ten troubleshooting té sítě dělat. Jo, budeme se dneska bavit teda o vytíženosti linky, burst analýze teda konkrétně, kdy jakoby nejde o dlouhodobý vytížení linky, že by vám jakoby ta linka nestihla, jo, že by tam ještě budete mít gigabitový spoj a bude dlouhodobě prostě nastavený na nějakých 80%, tak to samozřejmě zavání problémem samo o sobě, ale já se budu hlavně zabývat spíš jakoby krátkodobým vytížením, kdy třeba na 200 milisekund se vám tam přestřelí vlastně tam ta kapacita té linky a 200 milisekund vlastně poteče víc než to giga, což vlastně v nějakých normálních monitorovacích systémech nemusíte úplně vidět, protože tam budete mít nějaký dlouhodobý graf, kdy tam třeba týden sledujete nějakým způsobem ten flow a když vám tam najednou na 200 milisekund jenom vystřelí velký spike, tak to můžete přehlídnout, anebo ten monitorovací nástroj, který to loguje jednou za pár sekund, tak si toho nemusí všimnout. Jo. Když se nám vlastně tohleto stane, tak nám tam pak můžou vyskočit TCP retransmise, o čem si taky povíme, co vlastně znamenají. Jo, potom si vyčistíme taky nějaký top účastníky, všimneme si, kdo nám tu síť vytěžuje nejvíc, jestli tam máme nějaký heavy usery, po případě můžeme tím analyzovat, jestli pokud někdo není útočník, že za posledních 10 sekund tam najednou naroste extrémně provoz od jednoho klienta, může to být problém. Pak si řekneme, co jsou to zero window pakety, když se nám začnou na síti vyskytovat. A nakonec ještě zalovím odezvou na síti. A až teda zjistíme teda tady tyhle, až se probereme tímhle, tak pak ještě řeknu teda něco rychle o SIPu a VoIPu, co se týče RTP na síti, kde samozřejmě nějaký tyhle ty parametry a tohle to s tím samozřejmě úzce souvisí. Jo. Tak první, na co bych přišel, na čem, co je vlastně takový první jakoby hlavní zdroj problémů, je pokud nám začne stagnovat linka na fyzické vrstvě nebo na L2, vlastně, kde se nám vytíží bitama ta linka a přeteče nám tam ten provoz. Jo, může být spoustu důvodů, proč se nám tady tohleto stalo. Může to být nějaký útok, který nám tam někdo způsobuje. Může tam být nějaký heavy user, který skoro náhodou se třeba ještě překřížil s někým jiným, takže se nám to tam zrovna narempovalo nahoru. Jo, neměli jsme ho třeba nějakým způsobem shapeovaný ho dostatečně. Může to být spousta příčin. Může to být výpadek jiný linky například, jo, že prostě máme tam nějakou agregaci, máme tam spoustu switchů. Jeden z těch switchů nám vypadne a ještě než se nám to tam celý stihne přepojit, tak se nám to vytvoří obrovský spike najednou, kde se nám všechny ten provoz přepojí na jinou část naší sítě. A pak jsou to tam ty náhodné synchronizace vytížení, že se shodou náhod prostě potká na síti spousta vytížení, spousta toho, že tam někdo nějakým způsobem jakoby tvořil provoz a zrovna se překryli, tak nám to udělalo veliký burst. Jo. Co, důsledkem vlastně toho, co se nám stane v tuhle chvíli, když nám tam udělají třeba 200 milisekund nějakého toho velkého provozu, tak se nám vytvoří pravděpodobně nějaké retransmise, jo, protože se nám přetíží buffer, pokud to bude moc velký přetížení. Jo, může nám to nějakým způsobem i zasekat naše nějaké aktivní prvky. Pokud nebudeme mít dost výkonné aktivní prvky, může to třeba přetížit procesory. Jo. To pak vlastně vede celý tohleto, pak vede ke snížení kvality všeho, co je nad tím. Jo. Tady jsme na v podstatě nějaký první, druhý vrstvě a všechny vrstvy nad tím vlastně vždycky trpí. Jo. To je pravidlo, že když jakoby máme chybu tady, tak všechno nad tím trpí. Když budeme mít chybu v aplikaci, tak tohle to může být úplně v pořádku. Jo, proto, když jedeme ten troubleshooting, tak bychom měli jít od nuly a stoupat nahoru po těch vrstvách vlastně toho OSI modelu. Jo, protože vždycky ty chyby začínají dole a pak pomalu, když je tady nenacházíme, tak jdeme vejš. Jo, tohle by teda byly ta burst analýza. Dále se teda přesuneme k TCP retransmisím.
Co to vlastně je, ty TCP retransmise? No znamená to, že vlastně my jsme poslali nějakou, navázali jsme nějaký TCP spojení bodu A a B. A když jsme navázali tohleto spojení, tak pak teprve začínáme posílat naše data v nějakém TCP okně. Jo. A pokud tyhle ty data nedorazí z toho bodu A do bodu B, tak bod B si začne stěžovat, že mu nedorazily ty data a musí začít posílat teda bod A znova ty data. Jo. Na tom funguje teda to TCP, že tam se potvrzuje to posílání dat. Pokud bychom byli na UDPku, tak bychom ty data prostě ztratili a nedorazili by nám. Jo. Ve voiceu by to bylo, že nám třeba vypadnul na chvilku hovor, že jsme neslyšeli pár slov. Jo. No to TCP to znamená drastické snížení propustnosti, když se nám tohle začne dít. Jo, protože tím, jak se nám začnou zahazovat pakety, tak v tu chvíli máme ten problém, že ta čířka pásma, která by se dala využívat pro posílání dalších těch paketů, tak je využitá tím, že posíláme ty pakety starý, které se nám ztratily. Jo, a čím větší samozřejmě ta retransmise je, tak tím potom víc a víc trpí ta propustnost ty rychlosti. Tohle je shodou náhod to, co kontroluje ČTU, jako ne přímo ty retransmise, ale tu TCP propustnost. A tohle je jedna věc, která vám ji velice efektivně zařízne. Jo. Důvodem těch retransmisí, jak jsem říkal, jsou to většinou chyby, co jsou na nižších vrstvách. Bývá to ten burst například, to může být. Může to být prostě nějaký slabší prvek na síti, který nestíhá mu buffer, jo, nebo má přetížený procesory. Je potřeba to sledovat a mít nějaký nástroj nebo přístup k těmhle datům, který nám hlídají ty retransmise. A pak můžeme vidět, že tady máme takovýhle spajky, třeba že nám máme 5% retransmise, což je vlastně strašně moc. Jo. Ta ztrátovost, která je přípustná, asi někde v řádu, opět řádu pod nulou, jo. Takže pokud to máme v řádech procent, tak to je seriózní problém. Dále, co můžeme sledovat, tak jsou to účastníci, kteří nám můžou být indikátorem toho, proč se nám na síti děje něco špatného. Jo, pokud máme nějak extrémní bursty na té síti, o kterých jsme se bavili, a najednou prostě se to tam začíná vyskytovat pravidelně, začínáme to sledovat, vidíme to tam, že se to tam děje, tak je potřeba zjistit, kdo tam ty bursty dělá. Jo, je dobrý mít nějaký nástroj, který nám řekne, jo, tenhle ten účastník nám tu síť vytěžuje opravdu velice, jo, posílá nám tam maximální data, jo, a tady vidíme, že vlastně tady máme nějaký dva účastníky hlavní, který nám, dejme tomu, nějakým způsobem topujou celou tu tabulku. Jo, a když budete mít tisíce účastníků a jeden vám bude zabírat vlastně čtvrtku celého provozu, tak je dobrý s tím něco dělat. Jo? Buď nějakým FUPem, změnou smlouvy, shapingem. To už je pak na vás, co s tím uděláte. Jo. Ale vždycky je dobrý vědět, proč máme ty problémy na síti. Potom si povíme, co jsou to zero window pakety. Jo, to se váže docela úzce k té retransmisi toho TCPka. Když máme vlastně retransmise v tom TCP, tak to může mít za následek spoustu věcí, ale zero window paket jsou konkrétně pakety, které mají vlastně nulový okno a neposílají nám data. Jo, ve zkratce. Jsou to prostě pakety bez dat. Jo, jsou to jenom komunikační pakety a tohle to nastane ve chvíli, kdy vlastně máme nějaký plný ring buffer někde. Jo, že, nebo máme nějaký plný buffer, nějaký aktivní prvek nestíhá například, jo, tak on posílá prostě informaci zpátky o tom, že jo, hele, zpomal, já nestíhám zpracovávat ty data a tím pádem se nám pak zmenšuje to okno, až nakonec nám dojde to na nulu a tomu se říká TCP zero window, kde vlastně jsme přišli, nepřišli jsme o spojení, ale přišli jsme o vlastně efektivně o jakýkoliv přenos dat do té doby, než ten buffer vlastně zase může přijímat nějaký data. Jo. Co je pak ještě taky důležitý, to je velice důležitý, tohle si myslím, i když je to podceňovaný, tak je analýza odezvy na síti. Jo? Máme nějaké odezvy, které jsou pro klienty velice důležitý. Když budeme mít na síti nějakého hráče, tak když bude vyhazovat monitor oknem a lámat klávesnici přes koleno kvůli tomu, že má moc velkou odezvu, tak nám to bude dávat za vinu. Což není dobrý samozřejmě, takže je dobrý to sledovat, pokud se nám náhodou třeba nějaký servery, co máme, jestli nějaký DNS, buď už to můžou být, nebo nějaké naše prvky, tak když tam komunikace začne stoupat, jo, a začneme se dodůstat přes 100 milisekund, třeba, no, i přes 50, jo, tady vidíme, tady máme nějakou normální odezvu a najednou nám tady vlastně začne strašně stagnovat a lítat odezva, jo, začne se nám tam tvořit jitter a tak dále, tak to je dobrý indikátor toho, že něco nestíhá, jo, nebo že tam máme nějaký velký problém na těch vyšších vrstvách, nějaký aktivní prvek na IP vrstvě a výš, kdy může vlastně docházet k tomu, že nám zvyší odezvu velice v důsledku toho, že mu trvá díl to zpracovat. Jo.
to říká se tomu taky buffer delay občas, jo, že na nezatížený síti máte nějakou latenci a pokud tam narvete nějaký velký spousty dat, tak ta latence se razantně změní nahoru, jo, než to ty prvky změní, jo, hlavně ty aktivy, který mají vliv, vejme tomu ve finále, na to, jakým způsobem to zpracovávají, tak když tam narvete hodně dat, tak zatížíte procesory, tak tohle může být další indikátor toho, že tam máte nějaký velký problém. Jo. Co bych teda ještě teda dále tady měl, tak jsou teda ten troubleshooting toho VoIPu, o kterém jsem mluvil. Jo. VoIP je specifičtější trošičku v nějakých věcech, než je ta TCP propustnost, a to je to, že jde na UDeepku, což znamená, že vlastně data, které se nám poškodí, ztratí, dorazí ve špatném pořadí kvůli jitteru například, tak už se nám neposílají znova. Tyhle ty data jsou nenávratně ztracený. Jo, což znamená, že ta kvalita vlastně pro toho end-usera nebude jenom to, že mu to půjde pomalu, nebo že mu půjde pomalejc ta rychlost, jo, jakože bude ztrácet pakety a bude dlouho na to čekat, ale prostě pokud to bude mít kvalitou hodně špatný, tak tohle začne být až nerealizovatelný. Jo. Máte nějakou jednotku hlasu, jo, když mě teď takhle slyšíte, tak to by bylo třeba jako 5 z 5, je to topový, krásně čistý hlas. Jo. Když tam začneme mít nějaký jitter třeba, že nám tam začnou lítat ty pakety nebo rámce ve špatném pořadí, tak to začne znít trošičku roboticky, začne klesat ta kvalita toho hlasu, jo, a když ta ztráta překročí nějakou hranici, tak prostě úplně ten hovor se rozpadne a neuslyšíme vůbec nic. Jo. Co jsou veliký důležitý jakoby faktory na tady tohle, na ten SIP a RTP, tak je tam šířka pásma samozřejmě. Jo, jestli jsme schopní na těch linkách, co jsme poskytli na ten SIP, tak jestli jsme schopní poskytnout dostatečnou šířku pásma na to, aby jsme tam mohli provozovat několik třeba desítek nebo i stovek hovorů, v závislosti na tom, co máme na síti. Jo, a když se nám tam začne překrývat moc těch hovorů, to je potřeba sledovat, kolik aktivních callů se nám tam koná, tak aby se nám nezačaly prát o tu šířku toho pásma. Je tam potom nějaký one-way delay, jo, samozřejmě. Čím je delší, tak tím je to víc náchylný potom na ten jitter, protože tam máme nějaký jitter buffer, který nám bude tolerovat jenom určitý množství toho jitteru, který jsme nějaký určitý limit, kdy nám to ještě poskládá zpátky, jo, je tam nějaký delay malej pod toho, co ty pakety dojdou versus co to uslyšíme, než se to poskládá do správného pořadí. A když to jitter vlastně přepálíme, tak už to není záchrany. Jo. Pak samozřejmě ztrátovost paketu, o který jsem mluvil už předtím, když tam začnou ztrácet pakety, tak tady v UDeepku žádný nový nedostanete. Ty pakety jsou prostě nenávratně ztracený, což znamená, že můžete v praxi, to je potom na tom hovoru slyšet, jakože sekavej hlas, jo, vynechaný slova, to pak může mít jako veliký vliv na kvalitu toho hovoru. Jo, pak samozřejmě má na to vliv nějaký ten použitý kodek, já jsem se tady vybral tyhle ty dva, ty nejznámější, G711 a H261. Jenom tak, aby bylo vidět, který se používá, a pak samozřejmě, jak jsem mluvil, ten jitter buffer. Jo. To by bylo jakoby teďkon z té části toho troubleshootingu. Já bych to shrnul teda ještě teďkon jakoby dohromady celý, že vlastně, když hledáte ty chyby, tak vy potřebujete reagovat co nejrychlejc. Jo. Jak jsem říkal, máte tam prostě nějaký potíže, musíte mít nějaký nástroj nebo visibilitu v té síti dostatečně velkou na to, abyste byli schopní dostatečně rychle reagovat na to, co se na té stěti stalo a nezabíjeli zbytečně hodiny a hodiny času k tomu, abyste jako hledali ten problém, kde vlastně nastal. Jo. Vy potřebujete lokalizovat ten problém hned a začít to řešit. Jo. A tady tohle je vlastně, já jsem teď ukázal vlastně to řešení, jak to problém jako vy můžete řešit, že jo, zjistil jsem, že ten aktivní prvek je špatný, potřebuju ho buď jo, posílit linku, posílit ten prvek, nebo ho vyměnit úplně, jo, odešel mi. To by bylo teda takhle k tomuhle, co jsem teďkon říkal. Co bych vás rád, teda teďkon, to už je mimo teďkon teda ten troubleshooting, tak bych vás rád pozval na FTTX v Brně, co budeme jako pro Fiber zase pořádat. Byla tam mezera teďkon kvůli covidu, kde jsme to nepořádali, takže tam bude zase mistrovství světa v mikrotrumičkování, nějaký přednášky a výstava. Bude to zábava, přijďte. Je to další akce, na kterou se určitě spoustu z vás těšilo, nebo oni ani, a ty, co jste o ní nevěděli, tak tady vás mám. Za mě to je všechno.